Třetí prostor znamená ve smyslu zadání veřejný prostor sdíleným všemi obyvateli. Tím prvním je domov, tím druhým pracovní prostředí. Smyslem celého tohoto projektu je oživit ten veřejný prostor některými uměleckými intervencemi tak, aby lépe přitáhli nebo více přitáhli pozornost občanů, aby byli zajímavější a aby, aby, získali ty prostory na atraktivitě. Záměrem je zatraktivnit nikoli v živé centrum Zlína, ale právě některé periferní nebo méně navštěvované lokality. Sešlo se úctyhodných 36 prací, což nás přímo nadchlo, že čekali jsme menší účast a porota, která byla z většiny nezávislá, to znamená z odborných kruhů, tak doporučila vedení města čtyři práce k dalšímu rozpracování, případně realizaci. Například tento dnes nevzhledný podchod pod třídou Tomáše Bati by měl v nejbližší době prokouknout právě díky jednomu z doporučených návrhů. Pojali jsme to velice široká, ať ti umělci sami si vytipují i místo kde by nějakou intervenci navrhli a, a, a neomezovali jsme, jestli to má být socha, nebo to má být malba na zem, na stěnu. Nechali jsme naprosto volnou ruku a byli jsme strašně zvědaví na to, s čím dnešní převážně mladí umělci přijdou. Výzva třetí prostor se koná letos premiérově. Je ale prakticky jisté, že první ročník nebude zároveň poslední. Některý z vybraných návrhů bychom mohli ve Zlínské městské krajině potkat už v příštím roce.